Ahoj lidi, moje jméno je Diamond, tak já svítám u dalšího videa. A dneska je to video ze hry Bus Simulator 2018. A je to první videjko, který jste si odhlasovali, chcete něco nového, je to něco, co jste ještě u mě neviděli. A já jsem to ještě u sebe taky neviděl. Takže je to strašně super hra, ten účet, nebo tu hru mám celkově půjčený od kamaráda. Takže určitě bude od něj na jeho Steam odkaz v popisku, super. Tak a už to dál nebudu zdržovat a dáme si založit novou společnost, dáme si Diamond SRO. Diamond SRO. Super, režim parkoviště. To necháme vykolé, povolit bankrot určitě povolíme. Realistické a město nevidí. Vytvoříme si tak. Postavu teda tady máme vytvořenou, takhle se mi to líbí. Výuku nechcem. Výuku nechcem. It's just to make sure the infrastructure is okay and ensure we can deliver a robust public transport system. First things first. City Hall wants us to run a pilot night line just to see how many people would use it. They'll finance an additional bus for you in return. I've already prepared a route for this and spread the word. Tak, vybereme teda tu linku a máme ji projet v noci. To bude zajímavé. Bude to zajímavé, no, tak. A zahájit jízdu. Otevřeme si tady teda bránu, odemkneme si přední dveře, otevřeme si je, takhle suprově. Tak, odemkneme si i ty zadní, tak, dostaneme se do autobusu, nastartujeme si. Tak, zapneme světla. Tak, zavřeme dveře. Super, odbrzdíme. Tak a vyrážíme. Nevyrážíme, ještě zařadíme. Tak, super, a vyrážíme. Tak, co jsem si z toho přečetl, tak město po nás chce, aby jsme projeli nějakou linku v noci. Což nebude zase takový velký problém. Tak, teď se musíme otočit, takže jak to udělat? Otočíme se normálně takhle. Čekejte, takhle to tady hodíme, jedu jak prase. Tak, musíme se držet v prostředku. Tak. Takhle to vezmeme rovně teda. Takže si zapínáme světla v kabině. Tak. Ty jeď, ať já můžu jít taky, super. Zrcátka v pohodě jsme to projeli, suprózní. Takhle se mi to líbí. Tak, super. Tak, ještě budeme pokračovat dopředu. Tak, super, ještě. A tady budeme odbočovat, že? No, to ještě dál. Super, ten autobus je krásně osvícen. Takhle. Je to krásná projížďka v noci, jo. Takovou projížďku jsem ještě teda nezažil. Je to fakt pěkný, mi se to líbí, jako já nevím jak vám, ale mně se to strašně líbí, akorát se mi nezdá, že ty světla nějak nesvítí. Tak. Tak a nelíbí se mi, jak málo vidím na tu palubovku, jenom takhle malinko. Tady budeme odbočovat teda. To tam pošlem pěkně. Tak, super, správně použitý blinker, super. Promenáda Astra. To je zajímavý název, Promenáda Astra. Tak, super, tady odbočíme doprava. A tady už máme zastávku první. Tak, super, tak. Stavíme tady pěkně. Otevřeme jim dveře, rozsvítíme si. Konečně už nemusím vozit děti do školy, super. Ty chceš lístek, dobře, takže obyčejný a jeden kus. Nebudu ti vracet. Tak, super. Lístek máš, ty taky lístek máš. Drž, je super, taky máš lístek, super.
Tak, nasedneme, zavřeme dvířka a můžeme jet. Hasneme ještě, očkejte. Tam taky. Super, a jedem. Nikdo nám tam nepřekáží. Tak, super. Další zastávka Stokerovo náměstí. Tak. Jedu 60 km za hodinu, to bych jakože neměl, ale proč ne? Vyfotil mě radar. Teď mi úplně probliklo. Ty krása. No to prostě nedávám zpomalím, no. Přijete cukty. Tady pěkně odbočíme. Oj, já mu tam vjel, to jsem nechtěl, to se omlouvám, pane. To se omlouvám, pane, s nákladákem. To se teda moc omlouvám, tak a už jedem dál. Nějaké prudké zatáčky tady, Glenn, na nás připravený. Tak, super, se odbočka, super, tak jedem jižní výjezd, nějaká zastávka. To je pozitivní, že nemusíme nikde zastavovat, jako víte co jo? Musíme prostě někde zastavovat, tak nebo, no prostě odbočovat, takhle jsem to spíš chtěl říct. Nemusíme někde zastavovat. Teda odbočovat. Proč se mi to plete, to je jedno, tam, super, tady to trošku skáče. Tak. Se bojí se mnou jezdit, nebo já nevím. Tak. Otevřeme si dvířka. Tak nastupujte, šup, šup, šup. Tak pojďte šup, nastupovat. Zastavil jsem trošku pozdě. Super, chcete lístek? Invalida potřebuje rampu. Jak se schazuje rampa? Počkejte. Invalido, jak se schazuje rampa? Jak to nemůžu povědět, já nevím jak se schazuje rampa. Počkejte, to já vím, že se to dělá nějak tady z kabiny. Blablabla, parkovací brzda. Počkejte, parkovací brzda AG. Ještě já mám zamčený vlastně. Super, teď si spadlo? Jo, super. Super, už jsem jak na to. Tak jedem invalida. Musíte vystoupit, nemusíte mi to hlásit. Jedu 81 km hodně, já jsem šílenec. Tak, zastavíme. No se jim tu zhaslo. Jo, prčit. Tak, máme tady je kelímek. Tak, kelímek, super. Super, super, super. Zavřen dveře. 1000 euro jsme vydělali, to je pěkný, ne? Máme se ještě do návrhnou mapku, super. Tak. Takže jo, já doufám, že se vám to dneska líbilo, já jsem teda za dnešek spokojen. Takže jo, pokud se vám to líbilo, určitě zanechte like pro další díl, dáme tady 15 lajků pro další díl. Tak jo, mějte se krásně a ahoj.